Bam, čaute, to je Gogo, vítajte pri ďalšej šialenej hre s ďalším šialeným hosťom. Privítajte prosím Smusu. Jo, čo znamená, pánové, vítejte tady s Gogem na... Kdo je tvůj taťka, vole? Who's your daddy? Kdo je tvůj taťka, Gogo? Neviem. Ale ne. Kdo je adoptovaný a teďka to konečně řekl na plnou hubu. Teď to trvalo, ty natáčíš už, já nevím, 3-4 roky a pořád si neřekl, že jsi adoptovaný. Ježíš, prestaň. Teďka to konečně přišlo. Ježíš, prestaň. Gratulujeme prestaň. Kodovi, že to prestaň. No to je jedno, neriešme, že kdo má akého otca, pomere sa pozrieť na túto hru, takže je to hra Who's Your Daddy a ide tu o to, že jeden z nás bude bábetko a druhý rodič. A bábetko, pozor na to, poznáme bábetka, ide dať prst do zástrčky, spadne na neho mysle, zabije sa kladivom proste, v tejto hre bábetko sa chce zabiť a rodič na ňo musí dozerať. A my dvaja na túto hru, ježiš, to bude kombinácia, my sa na toto podľa mňa úplne hodíme, lebo máme na sebe vždycky úplne najviac nervy. A už si sa pripojil, super. Takže zrejme ja budem otec, keďže mám pohľad z výšky. Já budem dospělák. Watch your son, mom should be home in, bla bla bla. To je nějaká hrozná tma? Jo. Ty jsi ještě asi nezačal, já jsem dole v obývačke, koukám na svůj luxusný bytík. Co mám dělat? No ty hlavně zostan na městě a nic nerob, ty si chrán svůj život. Tak pomenaj svoje děcko, první krok z odpovědného otce vůbec najít. Oh, to zavrem, shit. A to bychom radši dali rovno na poličku jinak. Tak kokos, nech na to nedočáhne ten malý oný. Lebo já ho mám chránit. Já mám dát tyto věci. Preč? Když něco vezmu, tak co s tím mám dělat? Já nevím, doufám, že jsi si nic nezobral. Já držím v ruce pilulky. Čo? Kde jsi? Ale já nevím, jak se ženou. Děťa! Ty malče! Žer! Takže mi skápeš ještě předtím, jak začneme. Kde jsi? Já ti neřeknu, ale... Kde jsi ty děcko nevychované? Já jsem úplně naspeedovaný, ty vole, když žeru ty pilulky, nebo já nevím, co se tak to je asi nějaký bonus, alebo či, já nevím, nějakou drogu si zobral, tátkovou drogu, to byly moje drogy, jsem jim mal odložené, ty jsi si jich zobral. Já tady skáču líp, ty jak normálně v reálu, ty vole, to je jaký chyště. A to jsi! Ha, zavřeme dvere, ne, neutečeš. Kde jsi dítě, to jsi? Tati, pojď sem ku tačkovi. Pojď ku tačkovi. Who's your daddy? Já půjdem do šachty. Jinak ty vyzeráš strašně, čo? Ono to jde? Čo? Já jsem do toho šel prostě tak ze srandy a ono to A kde tě to vyprdlo? Kde jsi? Haló? Já netuším, kde jsem, nemám tušení, o bože ne! A tu jsi! Tu jsi vyšel z té šachty, ty malý prd! Proč to nemůžem zobrat? Jinak mám tematicky oranžové tričko. A mám tematicky růžové ruky. Ty nechoď pod auto, Ježíši Kriste. Ty se najíst. Jak tě mám odtiaľ vybrať? Počkej, já budem dobrý tatko. Synček, dal by si trošku benzínu? Já bych si dal rád tuto, benzín. Tuto, cuciky. Benzín pro mě. Papaj. Možná ti něco slahnuť? Já nevím, ty jak věci používají. Já jsem dobrý otec, já to do těma háčem farbu. Počkej, já jsem po tobě hodil drogy? Nebo co se to stalo? Já nevím, ale jsi zlatý, že jich šeruješ o svém tatkovi. Ne, blbě, mě je normálně blbě, já umírám. Je super, konečně jsi zozelenal. Hej, jak vyzeráš. A ty máš... Oh, Hilti klesá velmi rychle, máš 76, 74, úplně rychle umíráš. Nějaké lieky? Kde lekárnička? Ty máš nohy na prsou, ty chodíš prostě jako ten, jako liliputant, ty vole, už ne. Zrkadle jí mám normálně, tu máš svíčku, táťa. O, čo jsem to spravil? Zasuvka. Já jsem ti chcela svíčku, já jsem tě podpalil. Ty jsi kam ideš? Ano, však ty horíš. Hyperaktivní, koukej. Však horíš, jasně, že jsi hyperaktivní. Ty kričíš a horíš. Já! Yes! Docelili jsme to, co jsme chceli. Ty jsi bílej, takže já jsem adoptovaný. Chceli jsme ti dát transplantaci pleti. Ty jsi byl doteraz bílej, len si troška zhorel. Teraz to roštartovalo. Jsem tvojí potilke. Halo. Halo. Já mi se načítávají šprinty, já můžu šprintovat iba určitý čas. To je dobré chrome, no najdi ma. Fuck you, ty se zabít neumíš. Dobrý den, pane Gogo, tam jsem se schoval. Ne, ne, ty máš fakt nohy v rudí. To jsem měl taky. Hele, rozdupeme dítě, rozdupeme... Nový dopy. Počkej, co ty dropuješ? Batman, ne. Ano, toto vyzerá krásně. Čup, prosím tě, čup ďalej, toto vyzerá super. No dobré, smusíš, tak čo to tu máme, čo by jsme ti mohli vyvěst? Dej si trošičku ovoce, malý kokoman. Já jsem tě hýlnul fakt osam, ty jsi to sežral. Počkej, takže ty jsi mi zvýšil health? Aha, takže... Ne, sám. Ahoj, ano. Tati, daj mi všetky prachy. Ty jsi mi zobral ten nožík? Ham. Ty žereš baterky? Ham.
Všetko je zrazu zelené. O, všetko má zrazu divné farby. O, jak mi je zle. Jo, umíráš. Počkej, tady máš, dej si. Ne, fuj, nedávaj mi jablka. Jo, seš vyléčen. Nie, tati. Wow, čo robí sviečka tak nebezpečne na kraji stola? Ho? Ho? Neviem, ale som stále svetovaný, stále vidím také divné farby. Ja ti nevidím vôbec, kde seš? Mám taký divný pohľad, fakt, aký by som mohla drogách, a to som si dal iba obyčajné baterky. Oooo, čo je toto za izbičku? Škoda, že už mám tak málo života. A čo je toto za zbraň? A už mám fialové ruky, už som na tom asi dosť zle. Počkej, neumírej. Baby, sem blíd. Oooo, ja mám taser. Co? Kde si vzal taser? Ja neviem, ale dúfam, že ty na ne... nedaj mi jablka! Zdechni, tati, zežer taser. Jo, ty se hýluješ, uuuu. Shit. Dej to sem, ty rychle. Rychle. Pusto, mám jasný cieľ. Pusto, ty hajzle. Mám jasný cieľ. Ba. Nerasaj do zastrčky. Oh, čo je toto za postelou? Poď sem. Jak zahodím ten taser, ty vole? Kde si, tati? Ba. Oh, shit. Ty s tebou není vôbec sranda, tati. S tebou stane ani hrať. Si mi hneď zobra. Co, ty si umřel? Na co si umřel? Na, jak se tomu hovorí, na ebolu! Ale ze skříně nedostaneš ebolu, tyjo, to je stojí. Jak víš, zkušal si to? Zkušal si. Jste jsme tě chtěli utratit, tak co? Tati, ty ma lubíš, ale že? Jo, já jsem chlap, jako chlap, ne? Já si myslím, že každý bychom si mali vyzkoušet obě dvě role trošku. No, dobré, alebo zazvoň, alebo natočím. Dobré, čau. Ty kde si? Ty si otvoril skriňu? Ty už si bol zobrať riedidla, ty špina? Ne. Ty už si sa podľa mňa teraz, rýchle kým som volal, tak si si bol nabrať nejaké veci a rýchle si si dal všetky otravy, ktoré tu sú v tejto hre. A podľa mňa teraz si iba sa niekde skryla, že Gogo, ja tu teraz umrem, ale ja ťa nájdem. Kamarát, ja ťa nájdem. Poď sem, ty bastardio. Aha, to je dobrá skratka. Fakt, tento byt má rôzne zákutia. Rýchla hore. Jebe! Vieš, ak sa hovorí tomu, keď porušíš pravidlá a urobíš niečo, keď niekto nie je prítomný? To je detinské, Smusa, to je detinské. Ale tebe toho samozrejme ospravedlňujem, lebo si bol bábetko, takže... Ja som mal pocit, že mi dávaš náskok, Gogo. Určite. Dobre, poďme na to. Starting in 3, 2, 1. Ja si myslím, že to bábetko to má... Že to bábetko to má ľahšie inak. No možno sme len lami a nevieme to hrať. Keď si možno vyskillovaný foter, tak dokážeš to bábetko liečiť proste pilulkami non-stop. Pane dítě, dobrý den. Ne. Zale zpátky do pokojíčku. Ty máš metu. Neber mi pilulky! Já jsem Batman! Myslíš si, ty vole, že jsme tě naučili být nudista? Neber mi pilulky! A proč tady lítej obraz? Já jsem Batman! Já to dám! Ty si zostane tam dole. Fuck me. Gogo! Kde seš, sakra? Mňam. Very well, very well. I like it. Teraz si vás kapať v pokoji. Tá! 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 Fork! Grab fork! Ty se nelečíš? Quick! Ó, je, spadla kanvica. Ne! Toaster, poď! Vem ten toastovač, ty mrdče! Ne, ty si ma vyliečil! Ty si ma upeme! Daj mi ten toastovač, fightujeme o toastovač! Fuck you! Kam si hodil? Dám ten toastovač do dřezu, tam bude v bezpečí. Nechaj ma. Wow, mňam! Wow, mňam! Wow, všetko je také chutné! Všetko je také chutné, ho... Ne, on ma vyliečil, ten hajzel. But what with the knife? What with the knife, my friend? What with the knife? Yes! Já jsem ji zase bral na poslední chvíli. Na tady, dej si kuře. Kuře ti bude chutné. Jo, zavřu tě do lednice. Áno, to bude určite lepšie, tati. Určite toto... Áno, lebo si ma zavrel do chladničky, gratulujem ti, oco. No tak sa zavriem tuto a zomrem aj tak. Čau, dovi. Nechaj ma! Nechaj ma, som urazený! Nechcem sa s tebou baviť, dobre? Nechaj ma. Počkaj, jak ty zase umíráš? Jak ty zase umíráš? Mne z tebe mrdne, fakt? Lebo furt žerem tie tabletky, čo mám v ruke. Počkaj, ty máš tablety v ruce? No celý čas. Rýchla farba! Ó! A kurva! Ó! Áno, mňam, farby všetky sveta, wow! Milujem farebnú škálu! Kde sú všaký pilulky? Farby! Musíš všetky vypiť a rýchle niečo z výfuku sa na nechať. Nesaš ty svetku, poď sem. Na, dej si banán. Nedám si nič! Nechaj ma! To není možný, kde seš? Táta! Fuck you! Jdi do hajzlu! Ty jsi vyhrál. Jak to?
Lebo asi došla mama domov a ja som nestihol zomrieť, ale mne zostávala sekunda. Ja som to odpočítal ešte na kameru. Nie. Víš, ty ani nevieš, keď vyhráš, to je aké strašné s tebou. Ja už som úplne odpočítal, lebo ja už som bol otravený. Ja som tam ešte prehltol farby naviac. A mne už zostali 3 sekundy. 3, 2, 1. A v tej jednotke došla proste mama, vyhral si. Ty kokos, ty máš aké šťastie. OK, diváci, ak sa mi nieko páčilo, chcete viac tejto crazy hry, kde jeden z nás otraví toho druhého a druhý sa ho snaží chrániť. To je presne ako v realite. Hoďte like! Ak dáme 20 000 lajkov, bam, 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 tak dáme viac, prosím. Pokračovanie samozrejme natočíme, bude usmusu na kanále, takže odkaz je niekde tu, bude floatovať alebo na prvom mieste v popise. Vidíme sa na budúce, majte sa, čaute. Ideme smusa. Chvaša! Chvaša! Worn out places.